jednou vás tady vítáme se na Nadsázalo, kde se opět uskutečnil turnaj OFS starších a mladších přípravek. Já bych vám všem chtěl poděkovat za účast, že jste přijeli. Že jste si to užili, odhráli jste super zápasy, já jsem teda sledoval jenom tady to hřiště, takže ty menší jsem moc nevěděl, ale věřím, že jste tam zahráli, že jste tam prostě zahráli dobře. Vyhlášení nebude takový, jako jste si vždycky představovali, že budeme rozdávat diplomy, to dneska nebude. Za odměnu tady máte 4násobného mistra České republiky ve freestyle fotbale, účastníka mistrovství světa, mistrovství Evropy a hlavně top 20 na světě. Takže pro vás odměnou bude jeho dnešní vystoupení teď na závěr. A tak to bude stačit. Já jenom doufám, že vám to bude stačit a že si to užijete. Vlastně to, co jsme si dneska ukázali, tak se vám v průběhu toho vystoupení pokusím ukázat znovu, určitě si vzpomenete a budu rád, když mě pořádně pozbudíte, uděláte pořádnou atmosféru, samozřejmě i vy tady diváci na tribunách, abyste si to taky pořádně užili stejně jako já. Super, tak Peťa Krásek, já všem moc děkuju, určitě se s vámi ještě nebudu. Určitě, když pak ještě budete chtít se třeba vyfotit po tom vystoupení, tak Petr nebude mít nic proti. Určitě pohoda, takže se na to nepřipravit. Jo, já jsem ji ještě neviděla. Ne, to jsme stejně. Já jsem to jenom přišla. Se nevídáme, a Segra má taky děcka. Segra má, no, starou sama teďka. Jo. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. You could be honest to see what's behind these closed doors.
mistr České republiky v freestyle fotbale. To byla kusí hodina pro vás, potlesk hlavně patří jemu. Zatleskejte Petrovi. Super vystoupení, paráda. A ještě jeden velký potlesk a tady je teďkom pro vás, protože jste tady sehráli úplně suprově, podpořili jste ho, takže potlesk kluci pro vás, zatleskejte si.